Klicperovo divadlo Hradec Králové uvedlo v sobotu 12. března odloženou premiéru komedie Doma jsem zlato. Ústřední postavou hry je Judy, mladá žena, která chce být dokonalou manželkou v dokonalém domově. Stvárnila je herečka Lucie Andělová. Komedii režijně uchopil Jan Holec. Co se týče inscenačního uchopení, tak je to vlastně konverzační anglická komedie, takže ona má určité své danosti, ale zároveň jsme ji obohatili o takovou linku jaivu, kdy vlastně mezi scénami máme jako taneční jako obrazy, ale nebudu úplně prozrazovat všechno, protože jsou tam velká překvapení. Komedie o palčivých problémech lidského soužití, o stereotypech spojených s mužskou a ženskou rolí je tématem, které se dotýká každého z nás. Je to taková jako tragikomedie, nekončí úplně jako šťastně, ale je tam taková kapka naděje, lepší zítřek. A co se týče hereckého obsazení, tak v hlavní roli u něj Luci Andělovou spolu s Kubou Tvrdíkem. Dále vlastně můžeme vidět Michalu Gatělovou, Martinu Novákovou, Michala Liriho a Natálii Holíkovou. Hudby se ujal David Hlaváč, choreografie Michal Necpál. Arej komických situací zpěvu a tance se odehrává na scéně Jána Tereby. Kostýmy pak pro tuto komedii navrhla výtvarnice Helena Tavelová.